Lídři G7 se během posledního summitu dohodli na poskytnutí 1 miliardy vakcín chudším zemím světa, a to bezplatně. Některé státy Evropské unie, jako Polsko nebo Rumunsko, již začaly nabízet vakcíny zemím východního partnerství. Řádově horší situace je však v Ruské federaci, kde nyní opět narůstá denní množství nakažených a počty očkovaných obyvatel se blíží pouze 10%. Ruští občané ruské vakcíně totiž příliš nedůvěřují. A i kdyby ano, stát jich nemá dostatek. Jednou z možností, jak můžeme pomoci tuto krizi řešit, je okamžité nabídnutí části nadbytečných vakcín pro očkování ruských občanů. Ti totiž také více důvěřují západním vakcínám. Česká republika by proto měla připravit nabídku buď vlastní, nebo na úrovni Evropské unie, jak pomoci řadovým občanům Ruské federace. Tragédem týdne se stává Jaroslav Dušek za svá prohlášení týkající se očkování proti koronaviru. V rozhovoru pro iDnes o něm prohlásil. Mám rád Indiány a jejich způsoby. Oni mnohdy raději zemřeli, než by se nechali zotročit. Myslím, že kdyby podmínky byly nepřijatelné, tak bych prostě zemřel. Co by na to řekli třeba amazonští Indiáni, kteří pluli 12 dní 700 kilometrů do nejbližšího města, aby se proti koronaviru mohli nechat očkovat?